Světlo slyší nás, super. A prosím vás, všechno, halo? Pití je tam vedle, jsou tam kelínky, pijte, ať nám tady nevomlíte, bude tam i nějaký lehký snack. S tím, že počítám, že na jídlo půjdeme hromadně, oběd velký bude kolem, počítám 14:30, nevím přesně, uvidíme, jak se dohodneme s Martinem, a někde kolem 12:00 ještě dáme sem polívku vedle. Bude polívka na to, abyste si mohli dát, když zrovna nebudete potřeba v záběru, tak se rychle, abyste nepadli hlady. Nebo uvidíme. Uvidíme, jak budeme stíhat. Jak budeme stíhat. Svačina bude někdy kolem 5.-6. hodiny, uvidíme, jak to bude. Možná 6.30. Točení počítáme někde mezi 9.-10. konec. Jo? Ale uvidíme, jak to půjde. Je to flexibilní. Jo? Jsme zamakali. S tím, že nejdůležitější osoba tady je teďka Martin Šesták, alias asistent. Ondra je od nás odizolovaný, takže se všema problémama od teďka choďte na Martina Šestáka. Ani ne na Honzu, ani ne na Ondru, protože ti dva se musí věnovat umění. To znamená, aby to vypadalo dobře, to Honza, a aby to něco říkalo, to Ondra. Jo, takže všechno na Martina a Martin to s nima bude komunikovat. Druhá nejdůležitější osoba tady je Šíma. Protože ten nám dělá ten výraz a hraje. Takže Šíma má všechna privilegia, která si může dovolit ke svému věku. Takže jako holky ti sem nepovolíme, jo? Ale... No a to je asi tak všechno k tomu, teďka si k tomu něco řekne Ondra. Bude to hodně těžký, takže od všech to bude vyžadovat fakt jako docela extrémní napětí. Tak. Za mě akorát to, všichni víte, co máte dělat a všichni víte, kdo má co na starosti. Já vím, že abyste věděli, kdo za co zodpovídá, tak, jo? Já jsem cajku. Tak já bych vás teda poprosil, jestli ještě teda můžu to, abyste se můžete orientovat trochu v těch scénách, tam jsou storyboardy. Ten plán sice tam je, jakoby, není úplně, ale já vám to budu říkat dopředu, prosím, vždycky vám řeknu už i třeba nějaký, někoho poprosím o pár scén dopředu něco připravit, když budu vědět, že něco blíží, jo, budu prostě s tím za váma chodit. A jak říkal Vašek, když nějaký problém, tak za mnou s tím. Aby jsme to stihli všechno. A já jsem jako, říkají mi scénograf, ale výborně. Tady vážu uzly a tak. A ty tady děláš teda osvětlovače, říkám? No, jsem vrchní koušmistr, pouštím koužostroj ve všech scénách a světla. To je taková, křičím na osvětlovače, co má dosvítit. Řeknu akce, tak dejte raz, dva, tři si napočítejte, než začnete foukat vítr, protože ono ještě odvazuje loď. Říkal právě ten, co to mám foukat. Tak jo. Tak super, super, připravíme se. Tohle nepotřebujeme, tak za ně potáhneme loď, takže dva potáhnou loď, jo.